přináší vám takové uvědomění, protože to tak cítím. Chtěla bych vás podpořit v tom, že pokud zažíváte uvědomění a pochopení toho, že vlastně žijeme skutečně to, co jsme kdy viděli, slyšeli, vnímali, v tichu se na to dívali, když jsme se s někým povídali, chtěla bych vás v tom podpořit. Protože mě třeba některé spojení teďkonc napsal můj muž a ty spojení mi řekla jeho maminka. A tohleto já si všechno dokážu uvědomit a dokážu propojit. A jsem vděčná. Jsem vděčná, protože ty slova, které mě můj muž napsal, tak mají minulostní horizont od mojí tchyně a vlastně necelý 3 roky zpátky a skutečně necelý 3. A jsem za to vděčná. Protože ta rovnováha mýho života a mýho muže se k nám blíží. A já si jenom přeju, ať je k nám a k našim dětem milující. Tak jak já je miluju. Přes všechny mechanizmy možností já vytrvávám ve svém přesvědčení. A to je to, že důvěřuju lásce svého srdce, toho, koho miluju. Důvěřuju tomu svému nastavení, pro koho jsem vyrůstala, koho jsem si přála. A kdo mě skutečně takovou při seznámení miloval. A já jsem tohleto dokázala pořád nechat v sobě žít. A neznám jinou hojivější medicínu na všechny otázky a na všechny bolesti mýho těla, současných situací, současných odžívajících se témat. A důvěřuju tomu, že přesně tohleto mám tady chránit, tvořit a opečovávat živý energii právě pro ty dva báječní, kterým jsme my s mužem dali životy. Protože jak už máme hmotný svět, který všude všichni vidíme, tak máme energetický svět, což je příroda, vesmír, gravitace a všechny tyhle ty přírodní zákony. A potom tady máme spirituální svět. A tomu já se věnuju, když říkám rodově rodinný, hojení, láskou. Láskou milujícího srdce, mýho milujícího srdce. A není to o tom, že si potřebuji něco dokazovat. Já už jsem bez síly. A když vymetávám pavučiny, tak prostě se mi ochromí tělo, protože a nemám ještě takovou sílu v těle na zátěž.
A tím bych vás chtěla opečovat, že když vám tělo degeneruje a padá vám energetická síla, vitální síla, tak ji můžete opečovat v prostoru z tableta v každém z nás, @seznam.cz a zachytit se tam. Protože když řešíte hmotu a řešíte lokální opravu třeba zubu nebo lokální opravu ožvejkaný gumičky, ze který prokapává voda, tak to je ta hmota, kterou my opravujeme. Ale tělo není hmota, tělo je energie, tělo je příroda. A když trháte plevel, tak on roste, vidíte. A když zasadíte semínko, tak se dlouho nic neděje, i když ono se děje pod zemí. Ono to semínko nabývá na síle, protože je tou přírodou, jako každý z nás. A i když to našem mozkům a našim vnitřním kritikům připadá, že jsme někde, kde vlastně jako blokujeme tok energie, tak mnozí z nás víme, že naopak my posilujeme tu energii. A měníme to duševní zdraví, tu duševní pohodu svými příběhy, svým vnitřním směřováním, který nás vede. To už není ani, co nás napadne, nebo co nám hlava řekne, nebo kam nás tělo pouští. Když směřujete, tak vás to nějak řídí samo. Vede vás to samo. Mluví to nějak z vás samo. Píše to z vás samo. Vy to jenom vnímáte. A z tohohle toho já jsem před 2 lety se o tomhletom svěřila mým muži a bylo to pro něj velmi těžké. Stále to odmítá. A přitom tam všichni směřujeme. Všichni tam jsme z toho stvoření. A když milujete, není se čeho bát. Když milujete bez podmínek, tak všechno k vám přichází, jak má. A to, co bolí, bolí jenom krátce. Tak to přestane bolet a vy regenerujete, vy máte regeneraci. I když se vaše tělo třeba v tu chvíli nehýbe a pro ostatní jste brzdou nebo bezvýdělným člověkem, co s ní, kam jí dát. Není to o tom se našich milovaných zbavovat. Proto jsme životy nedostali. A proto to zrychlený, ta zrychlená honba užít si život, dokud ho ještě zvládám žít, není správná. To jsem vám chtěla předat. Protože já jsem vždycky ve svém muži viděla Dalaj Lámu, viděla jsem moudrýho člověka. A poslední 2 roky jsme pod silným tlakem. A je to jenom otázka
kdy ten vlak polaví a můj muž se navrátí do své rovnováhy takový, z jaký vytvořil svoji vlastní rodinu. A že mezi tím nám utíká čas? Ano, utíká. Utíká nám to společné štěstí. Ale já jsem to změnila. V sobě jsem to změnila. My o to rychleji jdeme do té rovnováhy. Protože to přijímám jako ten porod, který bolí. Přijímám tu bolest. Protože v té bolesti přichází pochopení. A pochopení pro mne a hojení pro moje nejbližší. Takže to jsou ty seberozvojové kurzy. I do té bolesti, do těch témat. Nemusíte do nich jít. Stačí se fyziologicky s nima spojit, uvolnit se v těle. A ono se to úplně promění na to, že vás to začne hrát, protože už jsem v některých jiných videích sdílela, že je mi zima 2 roky. Bez těch svalů. A když dokážu soustavný porod proměňovat a uvolňovat se v těch zkouškách, kterýma teďka moje rodina prochází, tak když se mi to povede, tak mě to zevnitř hřeje. Prostě mě to hojí. A hojí mě to na té genetické rodové linii. Já jsem teďka s tou, která může svoji rodinu nejvíce opečovat tím, jakou jsem. Skutečnou Janou. Takovou, jakou mám být. Já jsem milující Janou. Milující všechno, co jsem rozhodla. Milující všechno, co jsem vytvořila. A není to o tom, že bych něco někdy dělala na zkoušku. Já to vždycky dělala z té hloubky, se který teďka mluvím. Já jsem to vždycky dělala z té hloubky tohodle toho milovaného spojení, který tady vidíš, slyšíš a vnímáš. A protože je to můj příběh, který je teďka zveřejněný, je to kvůli tomu, abych podpořila sebelásku a sebedůvěru vás, kteří se tomu uhýbáte, protože potom vaše tělo je nemocný a stejně tu blízkost svých nejbližších ztrácíte a zpomalujete. Buďte odvážní a říkejte, jak se cítíte. Buďte odvážní. Komunikujte. Máme svět komunikace. Máme svět že jsme měniči hoj rodově hoj rodohojiči. Mám vás ráda, moje rodinko.
to, i tohle pochopení se k vám blíží. Ještě rychlejší rychlostí, než jakou se dokážete vůbec představit nebo vymyslet. Tohle je zevnitř. Tohle tvoří nás, každého člověka. Tohle tvořilo i Dalai Lámu. I Lucy Hai. A mnoho dalších. Každý jsme stejný, jako oni. Každý jeden z nás. Jsme úplně stejnými jako oni. I když sekáme zahradu, i když myjeme nádobí, umýváme toalety, rovnáme oblečení, zametáme, odpočíváme, regenerujeme. I to je potřeba. Jako je potřeba milovat a dávat svým milovaným pozornost. V tichu, květinami, ohlazením, úsměvem, milujícím úsměvem. Ne tím plochým, že je všechno v pohodě. Není. Starosti jsou, protože to jsou vždycky věci, které nás formují. Ať už je toto rozhodnutí umýt nádobí, utřít nádobí, uklidit nádobí, nechat ho špinavým. Zůstávejte v rodinách. Podpořujte se vzájemně. A milujte ty, co hudrají. Prostě jim schází výživa v mozku. Jako se to stalo mně. A jako se to stává vyzrálým a těm, co jdou do přechodu. A těm, co jsou starší. Než přestanou mluvit. Dejte si jich, ať mluví, ať povídají. Přicházejte za nimi. Mami, vyprávěj. Tati, povídej. Co si nejkrásnějšího pamatuješ ze svého dětství? Vzpomeň si na ty krásné vzpomínky. Pláčeš? Vidím tě plakat. To stačí. A teď jsi tu. A jsi skvělý. A jsi skvělá. Přesně tak, jak teď seš. Jako tenhle strom a tyhle jeho listy. Co byste na nich chtěli měnit? Že byste ostříhali větve? To je na zamyšlenou. A na zamyšlení se. Na zamyšlení se, co má dlouhodobý přesah. A jestli to stříhání větví není jen takový útěk od toho vašeho vnitřního prostoru ve vás. A mezi tím, když se potom ohlídnete, na vás kouká někdo, kdo vás má rád, kdo vás vidí rád a stojí tam jako kočka, která zůstává a už i přestala čekat, jestli jí někdo pohladí, jestli se na ní někdo podívá, jestli si ji někdo všimne, jestli k ní někdo přijde si
sednout k jednomu stolu? Proč tolik lidí? Rádují samo. A proč potom tolik lidí vzpomíná na to, když jsme ještě spolu jedli všichni u jednoho stolu? Zpřítomňujme se a procitávejme. Odchodem energie nekončí. To, co zůstalo bolavý, se vrací, aby se zahojilo. A když se jde špatným směrem, tak to bolí ještě víc. A když se jde správně, tak se všechno hojí. A všechno se regeneruje. I když se to prostě předtím rozpadlo jako u mě. Mně se rozpadlo tělo. Teď už se regeneruje. Právě kvůli tomu, že ta původní hmota těla se potřebovala přeskupit na jinou hmotu, která bude kvalitnější pro další fázi energie života, žití života a taky spirituálního spojení, duchovního prostoru. Toho duchovna v nás, toho, kdo nám dal život a těch dalších předků, který prostě v nás, v tom našem těle jsou. Ať tomu věříte nebo nevěříte, tak to prostě je. To je moje poznání z toho vypínání vědomí. To jsou ty slova a myšlenky, které ke mně přicházely. A všichni mi říkali, jsi skvělá, patří zpátky, ne sem. Je potřeba, aby si se vrátila. A vždycky mě to vrátilo. Takže sdílím a pokračuji. Prohojení nás všech. Mějme se všichni příjemně a fajn. A milujme sebe a milujme ty, který nám dali život. A se který jsme se v tomto životě spolu spojili. Je to mnohem mocnější než návody a rady terapeutů a určitých strategií. Ty už se tenkrát rozpadaly. Dneska můžete tomu věřit den, dva, ale třetí den se to všechno stejně rozsype. A je to úplně jinak. To, co zůstává, je ta správnota v každém z nás. To, co je správně, to přečká jakoukoliv zkoušku a jakoukoliv nesnáz. Pamatujte si to. 3 dny. Vždycky zvládnout 3 dny. A pak uvidíte, jestli jste vytvořili správnou věc, nebo špatně. Zkus to znova. Ahoj, na YouTube Ksenada.